vám prozradit, kdo všechno běží. Ten třetí běh, který jsme viděli výjimečně, vyhrál Španěl Vila za 49.38, to reprezentuje 843 body. Mimochodem měl startovní reakci 0.347, velmi, velmi pomalou. Mackensen Gletti z Francie 50.24, Sam Talbot z Velké Británie 50.30, osobní rekord. Tady máte startovní pole stýplařek. Němec Wagner 50.91, jeho Krajan Greiner 51.12, Dan Lund 51.31 a Francouz Fauvel Clinch 51.66. Takže připraven stýpl, tady máme dvoukilometrovou trať pro dorostenky. Bude to poměrně vyrovnané pole, ale přeci jenom se tam favoritky rýsují dvě až tři. Dánka Anna Mark Helvigová má zaběhnuto 6 minut 40,58 vteřiny. Maďarka Týra Pavuková 6 minut 40,64 vteřiny, je mezi nimi tedy 0,6 rozdíl. A třetí co do času je Turkyně Derya Kunurová 6 minut 44,38 vteřiny. Helvigová a Pavuková vedou letošní evropské tabulky. Tak, některé mají už s tím prvním vodním příkopem hodně, hodně práce, ale vypadá to na to, že to čelo je přeci jenom technicky tak zdatné, že si to rozbíhá v klidu i s velikou rezervou přes překážky. Tam jste viděli, že Danka, která tam je na první pozici, to je Anna Mark Helvigová, jedna z těch nejrychlejších. Podívejte se, jak jde přes tu překážku, to je ta dívka vepředu vpravo. Vysoko švihátou pravačkou s velikou rezervou, to musí stát spoustu energie, ale zase na druhou stranu samozřejmě uznávám, že je mnohem lepší jít s velkou rezervou přes překážku, než se oni jakýmkoliv způsobem ťuknout. A viděli jsme, že tam ta její sousedka, která s ní běží na první pozici, jde přes překážku s došlapem na břevno. I to je povoleno samozřejmě, malinko to zdržuje, ale je to pořád asi příjemnější, než teď to uvidím znova, zase došlapuje Maďarka Pavuková na čtvrté pozici. Tam vedle ní Bulharka Silvia Georgievová. Tak a mohu posloužit i pohledem, jestli nám to reklama nebo počítač nezlikviduje, jak vypadá desetiboj. Mackensen Gletti z Francie má 3947 bodů a vede po prvním dnu druhý Brit Sam Talbot 3883 body, ztráta 460 bodů. Budu říkat odstup za vítězem, to bude jednodušší. Třetí je Španěl Vila, ten nejrychlejší na čtyřce, ztráta 180 bodů. Čtvrtý Van Lierde z Belgie, ztráta 118 bodů na vedoucího Francouze. Pátý Okafor z Rakouska 128 minus. Šestý Wagner Německo 214 minus. Sedmý Lund Dánsko 216 minus. Osmý Benkuska z Litva 278 minus. Devátý Ryan Irsko 321 minus. A desátý Fauvel Clinch 322 minus. Pak je Portugalec Diaz, Španěl Schlecht, Lucemburčan Damit, Litevec Dobrega, Němec Greiner, Estonci Mitman a Lepaste a 18. poslední Ital Barvini. 10 bojařů je tedy 18, 7 bojařek bylo 30. Tam, kde Jana Novotná obsadila skvělé
páté místo a vytvořila fantastický osobní rekord 5710 bodů. Tak, vykrystalizovala nám vedoucí skupinka, která čítá 7 závodnic, pod ní se udělala maličká mezírka, stále si s ním suverénně hraje a diktuje tempo Anna Mark Helvigová z Dánska. Druhá běží Turkyně Derya Kunurová, ale Helvigová už malinko utíká tomu zbývajícímu poli a Kunurová propadá, nastupuje Maďarka Tyra Pavuková na druhou pozici a Turkyně už je pátá a těžký krok a dostávají se přes ní další dvě závodnice z té vedoucí sedmičlenné skupiny. Nástup Dánky roztrhal to pole, zatím krásný dlouhý krůček. A znovu vodní příkop. Je to velmi ekonomický styl běhu, který uplatňuje. Dostává se... Je pátá minuta závodu, takže to bude poslední kolo, které je před Dánkou a Maďarkou a je na druhém místě. A je tu poslední kolo. Ale nezvoní se, to je zajímavé. Zvon tam je připraven, ale nikdo se ho nechopil a nikdo nezazvonil závodnicím do posledního okruhu. Takže Anna Mark Helvigová z Dánska si běží pro titul mistryně Evropy. Zbývá ještě jedna překážka, která je uprostřed téhleté protirovinky. ...250 metrů do cíle. Ta překážka je zajímavá tím, že jsou dvě vedle sebe. Že postavili pořadatelé dvě překážky vedle sebe po celé šíři atletické dráhy. To nebývá obvykle. No, poslední vodní příkop a pak ještě jedna jediná překážka na začátku cílové roviny. A máme možnost pogratulovat dánské reprezentantce k titulu mistryně Evropy na 2 kilometry překážek mezi dorostenkami. Třeba se tam najde i nějaký odvážný kameraman, který udělá záběr, na kterém bude vidět čas vítězky na té tabuli. Maďarka Pavuková dobíhá na druhém místě. Bylo tam 6, no, bohužel to škube. Kamera toho má... Pavuková, podle mého odhadu, ale opravdu jenom odhadu na druhém místě. 16-letá Dánka je evropskou šampionkou. ...6.34.52, říká britský komentátor, že zaběhla Anna Mark Helvigová. Takže to je nejlepší letošní evropský čas. A tady ještě jednou záznam překonání vodního příkopu. Viděli jste tam fotoreportéry, jak loví ty záběry s cákající vodou. Tady ještě všechno pohromadě. No a dánská mistryně Evropy. První medaile a hned ta nejcennější pro Dánsko. Co můžeme Gruzii závidět, to je to počasí. To teda určitě. Určitě jim nemůžeme závidět režii, produkci tohoto přenosu, technické vybavení.